Čau! Jsme úvody. Dneska to bude o štikách, takže pojďte společně se mnou a jdeme se na to podívat. Bout máme hotový, jdeme se obléct, uvaříme si kávu a fičíme na vodu. Máme ještě oblíct a jak jsem říkal, fičíme, protože čas je neúprosný. Sluníčko nám vychází, což je super. Vzhledem k tomu, že jdeme na bout, tak bych chtěl říct jednu zásadní věc. Používejte ty záchranné vesty. Jako ono to nestojí skoro nic a uvědomte si jedno. Máte nějakou zodpovědnost za sebe a své blízké. A já bych nerad někde četl, že se někdo utopil, nebo že to a ono. Prostě to používejte. Od toho se to vymyslelo, od toho se to vyrobilo. Tak, jsme na vodě. Mám to teď nachystané. Chci vám ukázat streamera. Zkusíme ze startu teda tady toho. Dáme mu půl hodiny a kdyby ne, tak to budeme nějak měnit. Budeme teda ochytávat pobřežní partie a budeme se snažit chytit nějakého dravce. Jedno a jistě, bude to ryba tisíce a jednoho hodu. Už jsem teda změnil na něco takového, ale není to dobré, loví to všude kolem mě a nemůžu dostat záběr, takže asi blbá velikost nebo něco je prostě špatně. Jdeme hledat dál, jdeme zkoušet. Od 6 hodin je 10, první záběr je tam, sice má asi 40 nebo možná 45, ale je tam štíčka, jdeme se na to podívat. Zabrala na toto, je to lama, je tam nějaká syntetika. Vázal to teda kolega Foňok, Luděk, a funguje to. A je to boží. Je to boží, sice mě bolí ruka, ale jedem dál, jdeme na další. Jo, ještě dáme rychlou pouštěčku. Yes! No, asi by stálo za to zmínit vlastně streamery, na jaké to chytám. Já teda jako jsem ještě v těch streamerech tak daleko, nejsem jako kolega Luděk, takže od něho mám něco takového. Je to na novém háčku od Hands 777, což je speciální štíkový háček. Vlastně obdobu tady toho
Na to jsem chytil teď tu štiku. To je zase myslím za 750. A tady mám jakoby lanko, které je ukončené mikrokroužkem. Je to teda Wireline od Visionu. Tady to není úplně ideální, ale vzhledem k tomu, že to mám koupené, tak to prostě potřebuju a potom asi koupím to titanové lanko, jak všichni kluci doporučujou. No a abych to nemusel furt převazovat, tak na konci mám Mustad Ultra Point. Ten návazec vám ještě někde tady v průběhu videa střihnu. Jdeme chytat. Je to za náma. Strávili jsme tady dopoledne. Je 1:30 zhruba, takže ideální čas jít domů. Kromě té jedné štíky jsem ještě dostal dva záběry. Ty jsem ale neproměnil. Bylo to takové, nevím, co bych k tomu řekl. Co se týká vybavení, které jsem zde použil, je to Blackpike 9 stop v Aftma 9 od Trapera. Teď při tom driftu jsem tam dokonce dal i malinkou čeburašku, protože fakt to bylo rychle a měl jsem problém i kopat proti té vodě v tom boutu. Navíják je taky traperácký Blackpike velikost 8-10. Co se týká šňůry, tak to je Rio nějaký něco streamer nebo něco takového, já vám to dám dolů do popisku. No a doufám, že se vám video líbilo a že jsem vás aspoň trošku namotivoval zkusit ty štíky s muškou. Je to takové atypické, je to těžké, pokud budete chodit domů bez ryby, asi to tak je, těch vycházek mám taky hodně a těch pochytaných ryb taky není bůh ví kolik, protože na to tady nemáme vody, ale zkusit se má všechno, takže proč ne. Všem děkuju, co jste to zhlédli až sem a chtěl bych vám říct jedno, dejte like, odběr, no a nezapomeňte, pevné nitě a ať beru, čau.